vyrážíme na extrémní CLCK 9 s Uhlíčkem, moc se těšíme, jedeme na Plzeň sever a odtamtud se opět ozveme. Zatím pam pam. Tak dojeli jsme na první místo. Jsou tady nádherný kameny. Je to nazvan jako kamenné spirály. Blíže o tom nic nevíme, prý je to čerstvé poměrně porevolučí. Ale určitě je to krásné. Tak. A za chvilku si tady uděláme něco s pesany. To je klučík a jede na dovolenou k lističkám. Už se těší klučina, s paničkou domů nepojede, má to špatný. Ale on bude rád. On je u lističek moc rád. Víš, chlapče, nazdar. Krásnou Adámku, ukáž ho na kameru, klučíka. To je kluk nebo holka? Kluk a jmenuje se jak? Mazlík, to je krásné. No. Děkuju. A Stormy nám vylínala. V tom horku není divu. Líná skoro každý, kdo chlupy má. Jo. Mazlíček, paní Evo. Tak Stormy využívá toho, že jsme u koupaliště a vycachtá se trošku, uvidíme do jaké míry. Už mají oba s páničkem mokrý nožičky. No tyjo, to je cachtanda, to je cachtanda.
rád koupil v horkých letních dnech. Tak, a už jsme osvěžení dost, tak už ven. Ale nechce se jí moc, radši by v té vodě bylo. Krásně tady debužírujeme. Dali jsme si masíčko, hranulky, hamburgy a pejskové jsou schovaný pod stolem, aby byly ve stínu, nabumbali se. Tak Lenko, dobrou chuť, jak vám to chutná? Výborný. Lenka papá s nadšením, protože jídlo je základ života. Je pro Lenku velmi důležité. Ano. Odpočineček po velikém výšlapu. To byla tedy síla, naprosto strmý vršek hradu. Hrad máme taky natočený. Ale stálo to za to, tam tu nádherný výhled do údolí, hluboko pod námi. Viď, Denis? Kluci mají energie, že by mohli rozdávat. Horší je to s některými páničky. Jako s Evou. Tam je to horší, tam to bude chtít vydat na odpočinek. Jo, Uníček někam odchází, on daleko nedojde. To je bez paničky, ani ťuk. A odchází, skutečně odchází. To je moc hezké. On si jenom tady prošel mezi lavičkama, aby všechno zjistil, co tady bylo, kdy, kde a jak. Teď se jde podívat za svou milovanou Stormy, to mám moc rád. Ona na ní taky vrtí ocasem. Františku, až se vrátíme, co nás čeká dál? Kde je vyhlídka? A ta je hodně náročná. Poslední zastávka na našem extrémním tréninku a potom už šupajdíme domů.